Vítejte u středečního novinkového souhrnu. Překvapení, není to nabitý. Ne fakt, jako tentokrát to není tak nabitý. Mm, nejde, Opravdu, tentokrát to není taková to ta střeva. Já nevím, co se stalo, jestli jsme všichni v očekávání velkého nádechu z Bradavic ostatní firmy se zalekly Harry Pottera, a vycouvaly se svými marketingovými materiály. Nemůžeme říct, že bychom měli málo novinek, je jich vlastně docela dost, ale pravda, možná to není jedna bomba za druhou, tak jak jste byli zvyklí v těch hmm. posledních týdnech, nebo možná to odráží obecně to dění ve světě, nějaký zpomalení herního průmyslu, nebo prostě skutečnost, že ty největší hry vyšly prostě v posledních týdnech. Teď to je to bylo je tak jako ta na Teď klid, ale pak se to asi úplně rozjede naplno. No, čak vidíte sami. Pojďme na to. Jirka sliboval, že se to rozjede naplno, ale já mám zrovna zprávu, která to trošku brzdí a která říká, že se to v tom období června, kdy většinou se všechno rozjíždí naplno, kdy bývá E3, různé prezentace a vůbec různé konference, tak v tom období očekáváme několik tradičních akcí, jako je třeba Xbox Showcase nebo PlayStation, občas tam taky něco hodí a tak dále. Tak dále. Jednou z těch tradičních akcí už od roku 2016 je EA Play, Posléze i play live. Jednoduše ta prezentace nebo celá ta velká akce společnosti Electronic Arts, která vždycky stála mimo hlavní prouty E3, ale konala se v době E3 a konala se v Los Angeles. Takže na to jsme byli zvyklí po dobu tří vlastně let, 16, pardon, vlastně 4, 16, 17, 18, 19, protože to bylo včetně samozřejmě, ale pak přišel covid, 2021, to všechno bylo digitálně. A pokud byste čekali letos, že to bude zase digitálně, tak to nebude digitálně a nebude to vůbec, protože Electronic Arts se rozhodli pro letošní rok tuhle akci zrušit jednoduše. Vyjádření dali magazínu IGN, odtud to pak všichni ostatní obsali samozřejmě nebo použili tu informaci. EA svým mluvčím řekla následující, milujeme EA Play Live, protože je to náš způsob, jak se spojit s našimi hráči a podělit se s nimi o novinky. Jenže letos se věci nevyvíjejí tak, abychom vám mohli ukázat všechny hry v jeden den. A tím mysleli samozřejmě tu samotnou prezentaci. V našich skvělých studiích, pak říká jej, se dějí vzrušující věci a letos o těchto projektech prozradíme víc. Ovšem, až bude pro každý z nich ten správný čas. Takže pokud bychom měli přeložit, můžeme očekávat, dle mýho, od společnosti Electronic Arts dílčí jednotlivý prezentace, třeba se vztahující hmm. k jednotlivým titulům, případně může být jej přidruženo k nějaký jiný konferenci nebo k nějaký jiný prezentaci, která proběhne na Opening Night Live, který má proběhnout v Kolíně nad Vínem, tentokrát už v, tý, v svojí fyzické podobě, tedy přímo, přímo na místě. A tam je dost možný, že třeba nějaký titul bude od EA a tak dále, a tak dále. Game Awards, Summer of Gaming a tak dále. Tak to jsou všechno věci, kdyby se mohly ty hry objevit, ale nebude to EA Play Live. Pokud by vás zajímalo, o jaký hry jde, nebo o jaký hry potenciálně může, tak já jsem vlastně jako tak jako dal rychle dohromady to, na čem EA jako přiznaně dělá, na čem, na čem EA nebo její studia pracují. A je to samozřejmě remake Dead Spaceu, Need for Speed, který má vít letos na konci roku, vzniká Dragon Age v BioWare, taky nový Mass Effect, v Respawnu se dělá Fallen Order 2, dělá se tam nějaký ještě FPS, -ko, pak se ještě pracuje na další Star Wars, tu dělá Bit Reactor, pak Skate 4 vzniká, jsou tady i tituly třeba z EA Originals, které jsou vždycky taky velice zajímavé, by to nutně nejsou hry přímo od EA, ale oné zaštiťuje tímhle programem. Takže jako je to hodně, o čem by EA mohli mluvit, sporty, ještě to jsem taky nezmínil jasný. samozřejmě, případně nějaký vylepšování Battlefieldu, ale prostě letos to bude roztříštěný. Tak snad ne moc, abychom se v tom vyznali, ale určitě ty novinky nepřijeme. Dobrá, pojďme na další zprávu. V se podíváme na GTA, tomu jsme se pochopitelně věnovali ve streamu i v těch posledních novinkách. Lákali jsme vás na některý z prvních materiálů, které se začaly objevovat v pondělí, tedy ještě den předtím, než GTA 5 a GTA Online ve verzích pro Next Gen konzole, na no znamená PlayStation 5 a Xbox Series, vyšly. No a já tady mám ještě nějaký dozvuky mm -hmm. toho aktuálního vydání, který je pořád pochopitelně velkou věcí. Tak například se řešilo bezprostředně poté, co ta Next Gen verze začala fungovat, že někteří hráči měli problémy s migrací uložené pozice a postavy v GTA online na tu next gen verzi, ti, kdo dřív svůj profil přenesli z P4 nebo Xbox One na PC, tak nemohli dočasně ty migrace využít, důvodem ale byla chyba, Rockstar na ní začal okamžitě pracovat a velice brzo se jí povedlo vyřešit, nicméně nadále zůstává a platí, že není možný přenést uloženou pozici přímo z PC -čkový verze na PlayStation 5 nebo Xbox Series a to nikoli v důsledku chyby, to není bug, to je prostě feature, tak to jednoduše Rockstar chtěl a tuto tu cestu neplánuje nijak otevřít. Při standardním přesunu ze starší konzole na novou by mělo být ale všechno v pořádku, jakmile díky službě Rockstar Games Social Club vytáhnete tu vaši postavu z GTA Online na předchozí konzoli, tak už se k ní ale nepůjde vrátit, nemůžete pokračovat v tom progresu, není možný vlastně tenhle ten proces nějak opakovat. Standardně by vás to pak při spuštění GTA Online na tom novém systému mělo hned počátku upozornit, měla by se vás rád zeptat na to, zda tu postavu chcete z cloudu migrovat, pokud tam máte nějakou aktuální mm -hmm. pozici už z dřívějška na Noví hráči GTA Online naopak, anebo ti, kteří si chtějí založit novou postavu, tak můžou začít od začátku. To jsme si v tom streamu taky ukazovali s tím, že je možný využít tzv. Career Builder, nový mechanismus, díky kterému se postavou dostat rychleji na nějaký vyšší společenský status a získáte rovněž finanční štědrou injekci do začátku ve výši, myslím, 4 miliony dolarů. Za ně si řídíte nějaké nemovitosti, Rozjedete to svý podnikání. A je důležité, že vlastně auta. musíš, že až do výše 3 milionů, to musíš utratit. V, utratit přesně. Uh, to je ta podmínka, že mm. vlastně si nemůžete nechat ty 4 miliony, vstoupit do té hry a koupit co chcete. Přesně je to tak. tak, je to tak. No a pochopitelně se objevuje na internetu spousta videí a nejrůznějších srovnání aktuálních materiálů. Uh, populární polský YouTuber CISU 1 třeba porovnává frame rate na P4. PS3, tedy takhle PS3, PS4 a PS5 se v těch nejrůznějších mm -hmm. režimech. Za pozornost stojí namátkou taky srovnání PC -čkový a PS5 verze. Tady se objevilo hned několik různých videí. Ty nejlepší jsme se pokusili najít a vybrat do našeho článku na webu. na Namátkou se třeba srovnává PC verze, ve, ve, ve Vanilla verzi, ale na nastavení Ultra s tou verzí PlayStation 5. Na druhé straně někdo třeba porovnává konzoli nebo hru na konzoli PlayStation 5 s PC, ale s nainstalovaným modem Natural Vision Evolved. K dispozici jsou i srovnání prostě toho, jak se ta hra vyvíjela na těch jednotlivých generacích PlayStationu, anebo různý maličkosti. Namátkou třeba okolik rychlejší je teďka přepíná mezi jednotlivými hrdinama, postavama v rámci single playeru, kdy pochopitelně pořád to doprovází takovéto oddálení té kamery, přesun do mraků, přesun na tu jinou pozici na té mapě, přiblížení, ale všechno je to zase o nějaký kousek svižnější. No a kromě těch neoficiálních videí a srovnání je k dispozici taky launch trailer, Rockstar ho vydala až dodatečně. Musím říct, to že to podobně jako případ PTD Trilogy Definitive Edition svědčí o nějakém podcenění těch marketingových aktivit nebo jejich odstavení na vedlejší kolej. Nedokážu si to úplně pořádně vysvětlit, určitě i vy jste si že těch screenshotů, těch videí předcházejících tomu samotného vydání se nám jako dramaticky nedostávalo. Přitom nemám pocit, že by Rockstar před náma na druhé straně chtěl něco zatajit. Oni jako poměrně transparentně komunikovali v tom smyslu, co můžeme a co naopak nemůžeme odčekávat od té nové verze. Z nějakého důvodu, ale videí jsme se předtím v podstatě nedočkali a ten launch trailer taky dorazil až dodatečně. A teda upřímně řečeno, ani není vůbec jak nápadité. Je to přibližně minutový, ani ne minutový video, který láká i na GTA 5, tedy na tu příběhovou část, i na GTA online, nezaměřuje se moc na postavy, ukazuje prostředí a když si to pustíte, nejspíš si řeknete, a jo, je docela pěkný, jako atmosférický pohled na ten svět, ale v zásadě zaměnitelný s milionem jiných videí, které už se jak GTAčka viděli. Jo? Upřímně řečeno třeba ten pohled na GTA Online, takový to, to intro, který nás hmm. teďka uvádí do té hry je třeba zajímavější než, než, než tenhle ten launch trailer. Pokud byste chtěli vědět víc o té hře, tak pochopitelně k dispozici je záznam toho našeho včerejšího streamu. Na něj se můžete podívat. Věnovali jsme hodinu singlu, hodinu tomu multiplayeru, ukazovali si právě i tu migraci těch postav, zakládání nové postavy a tak. A nejspíš se k té hře ještě v nějaké v formě vrátíme, uvažujeme o nějakém speciálním videu a nepochybně se jí budeme věnovat v rámci nějakého povídání, třeba ve Vidcastu. Počítě. Připomeneme si prostě, jak šel ten čas s tou hrou jak se nám líbí po těch letech. Tak od GTAčka pojďme k jiný úspěšný hře, k aktuálnější, k Elden Ringu. O úspěchu určitě už nikdo nepochybuje, je to potržený s výsledkama v recenzích, je to potržený samozřejmě i hráčema nebo respektive jejich dojmama z téhle z té hry. Ale až teprve teď jsme mohli tenhle ten úspěch nechat vydavatele hry Bandai Namco vyjádřit čísly. V tiskové zprávě zveřejnili, že Elden Ring už má na kontě více než 12 milionů prodaných kusů celosvětově 1 milion je v Japonsku, celosvětově pak tedy 12 milionů. Je to větší úspěch než Dark Souls 3 například, ten vlastně za celý svůj cyklus vlastně od vydání až doteď dokázal prodat v úvozovkách, úvozovkách jenom 10 milionů, takže už tady tedy Elden Ring úspěšnější. Sekiro jako vlastně nejnovější hra před mm -hmm. Elden Ringem, poslední hra od From Software, tak Sekiro má na kontě 5 milionů prodaných kusů. Takže tolik, tolik k nějakému kontextu. Zároveň taky můžeme Elden Ring označit za nejlepší nový IP, nebo novou v Evropě, právě na základě těch prodaných kusů, od uvedení The Division v roce 2016. To už je nějaký ten pátek. To už je 6 let, takže nebo necelých 6 let, a to už je taky určitě jako dobrý úkaz nebo důkaz toho, jak úspěšná tahle hra je. V té tiskové zprávě logicky Bandai Namco chválí výváře z From Software, chválí Hideta Kamiyazakiho, to znamená jednoho teď z těch nejdůležitějších osob nebo nejdůležitějších person, který ve From Software jsou, tedy zároveň game directora, ale taky zároveň prezidenta Software. kdo, ho, ho chválil? Chválí ho generální ředitel Bandai Namco, Yasuo Miyakawa. Říká, že by rád využil této příležitosti, aby poděkoval všem našim fanouškům, kteří přinese Elden Ring do svého herního života a právě děkuji i vývářům a taky jejich, jejich, vedení. Jsem velmi hrdý na to, že jsem ve spolupráci se společností From Software pod vedením ředitele Miyazakiho a také společně s Georgem R. Martinem, že jsme se mohli podílet na uvedení tak nádherné a fantastické hry. To tedy říká prezident Bandai Namco. No a Miyazaki z druhé strany ten je hrdý na svůj Tým, děkuje všem fanouškům, děkuje za setrvalou podporu, jak on říká. No a pak dává vlastně jako prostor ještě k dalšímu vyjádření Bandai Namkov v té tiskové zprávě a přichází to, co asi hráči vytušili, co můžeme tak obecně očekávat od hry, která měla takhle masivní úspěch. A ano, Bandai Namco potvrdilo, že hodlá dál s touhle s tou značkou pracovat. Jsou takový trochu tajemný, jako neříká nic konkrétního, ale říká, že, rádi, že by rádi využili tu značku jako takovou, tedy pro nějaký pokračování, takhle já si to překládám, jako Elden Ring 2 v podstatě, a že by taky rádi ale využili nějaký dílčí části z Elden Ringu, třeba postavy, tam právě přesně zazní. Takže se můžou objevit v nějakých spinofech nebo v nějakých jiných hrách od From Software pod potažmo od Bandai Namco, pokud by to chtěli rozšířit. Ale taky se mluví o tom, že by mohly přijít nějaký spinofy, který by nutně nemuseli zapadat jenom do herní sféry. Takže už se tady mluví o anime, o filmech, o seriálech, což by taky vlastně sedělo tomu aktuálnímu trendu, kdy prostě adaptací je teďka strašně moc těch filmových a seriálových. Takže něco takového by potenciálně tady klidně mohlo dorazit. No a to je v zásadě všechno. Všichni jsou rádi, že se to prostě podařilo, všichni to s úspěchem takhle sledují a uvidíme, jak na to From Software naváže. V další novince se tak trochu vrátíme k tématu, který jsme nakousli už v pondělním novinkovým souhrnu a týká se Stolkra dvojky, který se mírně přejmenoval. Když jsme to tady zmiňovali, tak to byla aktualita, která se staral během natáčení toho novinkového souhrnu, takže jsme z té krátké informace nebyli příliš moudrý. Zasadíme si to tentokrát trošičku do kontextu. Nicméně, musím hned na začátku říct, že ani v tuhle chvíli neznáme příliš podrobnosti tak trochu tápeme ve stínu, ačkoliv je pravděpodobný, odkud to přejmenování pramení. Ale k tomu se dostaneme. Vývojáři z ukrajinského studia GSC Game World bez oficiálního vyjádření, a to nadále platí, ale zřejmě kvůli ruský invazi mírně, jak jsem říkal, přejmenovali hru Stalker 2 Heart of Chernobyl na Stalker 2 Heart of Černobyl, tedy Černobyl na místo Černobyl O na místo E. Ta změna už se projevila na Steamu, v názvu hry, v popisku, někde i v nějakých grafických materiálech, ale třeba oficiální web, ten ji stále nereflektuje. A především, Pořád k tomu nepřišlo žádný oficiální vyjádření, ani třeba krátká informace na sociálních sítích, mm. na Twitteru, žádná zmínka. Všichni asi chápeme, že můžou mít v tuhle chvíli výváři úplně jiný starosti, na druhou stranu vyvolává to určitý otazníky. Co to přesně znamená? Zda jde třeba například jenom o nějaký dočasný symbolický gesto, kterým oni reflektují to dění na Ukrajině, anebo zda jde o snahou definitivně tu hru přejmenovat a pokusit se tak upozornit na ten a upřednostnit ten ukrajinský název na místo toho ruského, tedy ten Černobyl na místo, yes. místo Černobylu. Stále platí tedy, že ta změna není nějak komentovaná a zatím v tuhle chvíli platí, že pokud jde o datum vydání, tak s tím ukazuje, že by hra měla dorazit 8. prosince, to je termín, na který relativně nedávno ten titul byl odložený. Nicméně s ohledem na ty nedávné prohlášení, je skoro jistý, že hra nabyle další spoždění kvůli pozastavení prací. Čili jo. ten prosinec sice není oficiálně jsme ten ze stolu. Ovšem, já si myslím, že většina hráčů by s ním už asi v tuhle chvíli počítat neměla. Vývojáři podle mě momentálně okolo toho data jako nevysílají do světa žádný další zprávy, protože sami neví, a to eventuální spoždění bude určitě závislý i na tom, kdy se budou nadplno moci vrátit k té práci. Hmm. Pojďme k jinému tématu, pojďme ke streamerovi, který ho znáte pod přízivkou Dr. Disrespect. Už loni jsme vám říkali, že si nejdřív chtěl založit herní studio a pak ho skutečně založil. Studio pojmenoval Midnight Society, přijal tam několik docela známých lidí. Jedním z nich je Robert Bowling, což je člověk, který pracoval v Infinity World, nejdřív jako komunitní manažer, pak jako designer, ale taky třeba Quinn Delhoy, což je člověk, který strávil dlouhý roky ve 343 Industries a taky stál právě u zrodu série Halo. Uh, Tadle tohle to uskupení v tuhle chvíli je zatím takovou skořápkou. Ještě vlastně jsme nebyli svědky toho, že by nějak masivně nabírali lidi, respektive nikde se neobjevili uh, ve velké míře ty inzeráty, takže se dá očekávat, že ta hra, a je to dů, jako důležité teď vlastně o tom takhle mluvit, že ta hra skutečně ještě jako neexistuje, hra, na který chtějí pracovat, uh, podle doktora Disrespecta, ale musíme to brát s trochu nadsázky, právě jako staženo na tu jeho personu, která ráda přehání dost, tak to má být ta nejlepší multiplayerová hra, nejlepší i ve smyslu toho, jak zapojí komunitu a tyhle všechny věci. Takže ta hra není a to je důležitý pro to následující, protože teď se kolem Midnight Society, co by studia, ale s největší pravděpodobností vlastně i té hry, asi se podle mě tak může jmenovat, se začínají dít nějaké věci. Ale ty věci působí trochu víc pompézně, než ve skutečnosti jsou, bych řekl. V první řadě doktor Disrespect a samotný web a sociální sítě samozřejmě začaly lákat k tomu, aby se zaregistroval na stránkách Midnight Society a stal se vlastně členem Týhle ty jako elitní skupiny, tohle z toho, tohle z toho půlnočního klubu nebo půlnoční společnosti. A aby se z tebe stal klasický prostě bíjec, hitman nebo nějaký bojovník v té hře, ti spadají do skupiny, která se říká KLOS. A vlastně to celé je zdarma. Ty se jenom zaregistruješ na těch stránkách, uděláš tam účet a v podstatě jako se, já nevím, registruješ do nějakého newsletteru a prostě může se jako označit za nějakého člena této skupiny. Ale jde to ještě někam dál, o tom tak informuje doktor Disrespect a vlastně ty můžeš posunout to své členství na placenou úroveň, řekněme, nějakou jako, jako prémiovější úroveň. Může se z tebe stát takzvaný variant, to znamená, že budeš spadat do skupiny, která se říká variants nebo variants a ta vstupenka do tohohle toho klubu se distribuje pomocí NFT, No a to je něco, co jako hráče trochu zaskočilo. Ono ostatně slůvko NFT, nebo Non-Fungible non Token, se v podstatě objeví v takovém blogovém příspěvku, který k tomu vydali, úplně jde jako uprostřed v sekci, že to můžeš někam prodat, to svoje členství, ale jinak celou dobu o tom takhle není jako, jako vůbec naznačováno, nebo jako není naznačováno, že to jsou NFT. Ten důvod asi je zřejmý, není to přijímaný obecně nějak jako kladně, ale výváři z Minecraft se, se, se pro tohle rozhodli a vlastně ty pravidla, které tomu nastavili, tak odpovídají takovému tomu efektu, jako že máš strach, že budeš u něčeho chybět, protože už jasně řekli, bude to jenom 10 000 pozvánek, budou stát 50 dolarů, a prostě musíte jako trochu spěchat, abyste, abyste je získali. Že už tohle výváři udělali, ale pak zároveň vysvětlili, že to nedají jenom tomu, kdo dřív přijde, ale že budou vybírat si z lidí na základě jako toho, jak jsou moc zapálenýma hráčema a budou si vybírat, komu jako dovolí utratit vlastní peníze tak za nákup toho NFT. Tro, trochu jako Ferrari. Zase zní to trochu honosněji, než to, než to možná zní, protože tyhle ty lidi, kteří získají ten vstup do té hry, nebo získají spíš tohle, tohle členství, tak získají vstup do hry v takových nějakých raných buildech a mají víceméně vyváženou trochu pomoc jako s vývojem. Mají tam dokonce nějaký právo hlasovat na Discordu, který bude jenom pro ně, komunikovat s těma vývojářema, jo, rozmýšlet se nad věcmi jako já nevím, time to kill nebo rychlost přebíjení a tyhle ty věci, které ovlivňují tu finální hratelnost. Takže to budou takový jako testři, skoro by se dalo říct, byť samozřejmě pořád herní komunita. Takže ano, chápu, že si výváři tam nechtějí vzít kohokoliv, ale i to má určitě jako háček, k tomu se dostanu. Celý ten nábor probíhá tím, že ty vyplníš dotazník. Uh, nejdřív teda musíš prolinkovat ten účet na tom Midnight Society úplně se všema účtama, který můžeš mít. Prostě Steam, Epic Game Store, úplně všechny konzole, všechny generace. Prostě je toho vlastně docela dost, co jako můžeš prolinkovat. A čím víc toho uděláš, tím víc XP na takovým jako ukazateli hmm. máš. Jo, že to jako ukazuje, čím víc nám tady dáš svých informací o sobě, tak my prostě uh, hmm. ti dáme víc jako ranku. A pak tam jsou otázky, jak často hrajete, jste ochotný se dí, uh, uh, podělit o nějaký informace, jako o nějaký feedback. Jo? Prostě hrajete to kompetitivně, hráli jste to závod, Vodně, jo, jako spoustu takových informací právě jako o vás, co, by, co by hráči. pak v závěru je otázka, která právě zase míří k tomu NFT. Jestli jste jako ochotný to svoje NFT prodat, či nikoliv, jestli jako to kupujete právě jako s vidinou nějakého zisku, anebo spíše zájmem pomoct těm vývojářům. A to si myslím, bude taky takový klíčový, protože, a k tomu se dostávám, a naznačil jsem to, ty sice, když budeš vybraný, zaplatíš 50 dolarů a to NFT dostaneš, tak po dobu 30 dnů to nesmíš prodat. Ale po vypršení 30 dnů už to můžeš a najednou tenhle ten dotazní, na základě kterého ty si získal ten vstup do té hry a byla ti nabídnutá vlastně jako ta pomoc těm vývojářům, tak to můžeš dát někomu, kdo se o to vůbec nezajímá. A to mi přijde takový zvláštní, jo? Mm. Jako, že pro tebe ty kritéria platí, ale zároveň to můžeš prodat, což vývář říkají, jo, to NFT, dělejte si s tím. Takže co to, na nakonec pro vývářů možná nebude tak kritické. Takže důležitý. to možná nebude přesně tak možná důležité. že je to takový jako celý vlastně dost jako zmatený nebo takový jako zvláštní. Teď navíc ještě teďka vlastně ty registrace nebo jako to vyplňování těch formulářů poběží nadchází uh, nadcházející týden, uh -huh. včera to bylo spuštěný, má to i 7 dní, a pak teda uh, výváři vyberou těch 10 tisíc. A doktor Disrespect už říkal někdy včera večer nebo v noci našeho času, že už je těch žádostí přes 50 tisíc. Takže jako je vidět, že o to je obrovský zájem a je vidět, že vlastně ty tokeny budou mít nějakou cenu, vzhledem k tomu, jak obrovský je to zájem teď v tuhle chvíli. Jo? Byť ta cena je prostě zase vyšroubovaná jenom nějakým jako falešným, no ne falešným, imaginárním prostě jako zájmem nebo nějakou hodnotou. Je to jako dost, dost Dání. Ne všem se to líbí, samozřejmě to komentuju i dost takovým jako kritickým ohlase, říkají, ta hra neexistuje, Jo, že bychom ji měli v těch 30 dnech, kdy to nesmíš prodat, tu hru vůbec vidět a mít možnost si to jako zahrát. Takže tam opravdu to inklinuje k tomu, že to ty lidi spíš z protože to pro ně třeba ještě rok nemusí mít vůbec žádnou hodnotu ve smyslu toho, že to nezahrajou. Zvláštní. A pak se samozřejmě řešila i ta odměna, to vlastně samotný NFT. To samotný NFT spočívá v tom, že máš nějakou helmu do té hry se speciálním jako vizorem a ten vizor je generovaný prostě náhodně v nějakých úrovních rarity, あ。 to budou ty NFT. Hmm. prostě. Takže je to jako zvláštní, uh, nevím, jestli je to úplně jako správný rozhodnutí, protože někdo by mohl namítnout ten klasický founder spec, jo? Jako jsou tady takový prostě případy, můžeš koupit, já nevím, třeba Vigor to měl, že jo, tuším. Uh, a další. Jasně, spousta spoustu her. Ale ty hry pořád už byly k dispozici. Ale většinou byly placeným early accessu. Přesně, a vlastně to byl jako early access, jo. Tak to taková jiná forma, může to být, nemusí to být ošemetný, uvidíme, jak s tím budou výváři pracovat, ale už minimálně tady v tuhle chvíli na sebe strhli uh, i vlnu pozornosti, kterou možná ani nechtěli. Hmm. Pojďme na další novinku. Společnost Ubisoft přestala pravděpodobně záměrně používat jméno spisovatele Toma Clancyho u svých připravovaných hry X Defiant. Řeče o chystaný free-to-play multiplayerový first-person akci od studia Ubisoft San Francisco a ta je jenom jednou z mnoha her, které se v poslední době vyrojily a přicházely právě se slavnou značkou vlogu, slavnou značkou tohle toho světoznámého spisovatele. Skalní fanoušci, ale z toho přílivu žádnou velkou radost neměli, rozhodně nebyli nadšení a výváři respektive vydavatel, se zřejmě rozhodl vyslyšet jejich kritiku. Ačkoliv například na oficiálním webu Ubisoftu a v jeho e-shopu ta novinka stále se udvádí pod tím kompletním názvem, to znamená Tom Clancy's x tak třeba na Twitteru, na oficiálním Twitteru tohoto titulu už se hra přejmenovala a najdeme ji tu jenom pod názvem x Změnil Změnila se tady nejen její název, ale i titulní grafika a logo. Hráčům to pochopitelně neuniklo, všimli si toho a to ve chvíli, kdy hráči začali v noci na dnešek lákat na nové testy v rámci takzvaných Insider Sessions, což je něco, o čem si za chviličku povíme víc. Když navíc zavítáte přímo na oficiální web hry jako takový, to znamená X-Defiantu, tak ani tady už nejde najdete žádné zmínky o tomu klencím. A to nejen v tom názvu, nejen v tom titulu samotným, ale ani nikde jinde v tom textu se ke světu a dílu tohoto slavného spisovatele vývojáři neodvolávají. Na místo toho se hra pišní jenom pod titulem Ubisoft Original. Pravděpodobně si vzpomínáte na to, jak jsme se tady o tom bavili, že některé hry bude tímto tím způsobem Ubisoft označovat sobě svý původní značky, byť právě u her z vesmíru Toma Clancyho, protože na něj se to vztahovalo na tenhle ten titul už předtím. To bylo od počátku trošičku sporný, protože původně tím Ubisoft chtěl tímhle brandem označit značky, které skutečně byly jeho původní domácí, které vznikly jen u něj. Hmm. Ale už v případě právě her, které jsou nějakým způsobem spojený s jménem Toma Clancyho, se řešilo, do jaký míry jsou to jeho značky být ano, jako division je projekt, který vznikl v kancelářích Ubisoftu nebo v tomto případě švédského studia Massive, ale pořád ta souvislost nějakou jinou slavnější IP některé fanoušky minimálně, některý trošičku zráždila. Na druhé straně, pokud ty změny skutečně dojde a v tuhle chvíli Ubisoft oficiálně definitivně je nepotvrdil, by se začala nějak projevovat podobně jako třeba u toho stolkra, tak by nakonec nešlo tak docela oblesk z čistého nebe, jak by se možná na první pohled někomu mohlo zdát, na tu možnou změnu brandingu. Totiž vývojáři upozornili už loni v září při hodnocení prvního testu v rámci uhum. novinky, která je normálně dostupná na jejich na oficiálním webu a mně se ji teďka podařilo v souvislosti s tím aktuálním tématem dohledat. Už tehdy vzkazovali fanouškům, že hráči nejsou mimo jiné na základě těch závěrů a feedbacku spokojení se zařazením, zařazením hry do vesmíru Toma Klenciho, s nímž ano, podle mnoha fanoušků nemá ten titul mnoho společného. A pravda, ještě včera, předtím, než se ty změny začaly projevovat, tak na to možný přejmenování upozornil taky insider Tom Henderson na základě nějakých svých vlastních zdrojů. O tom mluvil, že se k tomu pravděpodobně schyluje. Do toho nového testu už je možné v tuhle chvíli se zaregistrovat, abychom nemluvili jenom o té změně té terminologie. Hráči se budou moci nejprve postavit samotným členům vývářského týmu. Budeme bojovat přímo s autory hry, pokud se tedy do té hry a do toho testu dostanete. A zpočátku se ty insider sessions omezí jenom na PC a nějaký uší okruh potenciálních šťastlivců, který se podaří vylosovat a podaří se jim probojovat. Postupně se ale pochopitelně tyhle testy rozšíří taky na konzole a pozvánky obdrží víc už dříve zaregistrovaných hráčů. Takže pokud o to stojíte, ty registrace jsou k dispozici už v tuhle chvíli a samozřejmě určitě budete mít větší šanci, pokud se zaregistrujete spíš dřív než později. Hráči se mají podle vývářů seznámit se základy hry, tím světem a naopak mají autorům poskytnout cenou zpětnou vazbu, tak si to alespoň tým okolo Ubisoftu představuje. a a docela příjemným překvapením je i skutečnost, že i když ten seznam podporovaných zemí zatím v tuhle chvíli je značně omezený, tak čirou náhodou Česko i Slovensko mezi těma podporovanými zeměma najdete. Takže nejsme nijak omezení a můžete zkusit svoje štěstí a třeba budete mít kliku a výváři vás vyberou. Pojďme k další hře, ale vlastně zprostředkovaně. protože se budeme bavit o seriálu Halo. Seriál Halo si odbude svoji premiéru už 24. března, za pár dní. Bohužel tedy na platformě Paramount, Plus, která není v Česku ani na Slovensku dostupná, ale tady můžeme udělat takovou odbočku. V průběhu letošního roku by dostupná být mohla, protože například podle informací MediaGuru, ale informací společnosti nebo televizní stanice Sky, tak by u nás v roce 2022, měla odstartovat platforma Sky Showtime, jehož součástí nebo její součástí je právě i Paramount Plus vedle NBC Universal věcí od Sky nebo věcí od Showtimeu či Nickelodeon. No, tady nejsem schopný říct Nickelodeonu. Fuj. Uh, takže v průběhu letošního roku by to mohlo být, ale toho 24. března to asi neklapne, takže ty cesty, jak si pustit seriál Halo, uh, Vedou přes takový ty méně legitimní věci, jako je VPN a tak dále, ale prostě jiným způsobem to pravděpodobně nepůjde. Uh, teď je otázka, jestli o něco přijdete nebo nepřijdete, v tom smyslu, jestli to je dobrý nebo není. A tím vlastně se dostávám k té aktuální zprávě, a to je to, že už některé média mohly zhlednout pár dílů, uh, takže už vznikly vlastně i recenze těch prvních úvodních dvou epizod. Uh, zatím to nesklízí příliš vysoké hodnocení na Metakritiku, uh, to má zatím 63 uh, samozřejmě žádný uživatelský hodnocení, Protože uh, nikdo z veřejnosti to zatím ještě neviděl. A já jsem se koukal na jednu z prvních recenzí, nebo spíš takových dojmů uh, z těch prvních dvou dílů na portál nebo web Ars Technika, uh, kde to rozebírali a vlastně výsledek uh, toho jejich uh, rozumování nad tím, jestli se jim to líbí nebo nelíbí, tak je takový, jako bych řekl, mírně optimistický, ale přesto mají nějaký výhrady. Uh, mluví například o tom, že ten seriál je mnohem brutálnější ve vykreslení těch jako explicitních bojových scén, uh, než vůbec očekávali. A připomínají, že to jako není Disney Plus, jo? není to jako Disney kanál, takže v tomhle ohledu, přejí tam jsou docela jako brutální hmm. výjevy, zejména teda při střetu jednotek UNSC proti proti Covenantum, samozřejmě. Mluví o tom, že ten seriál v těch dvou prvních epizodách má hrozně nevyvážený tempo. Že samozřejmě na jedné straně, zejména v té první epizodě se ti autoři toho seriálu snaží toho diváka uvést do toho světa, ale ukázat i ty bojové scény nebo prostě nějakou akci, ale že jako pak to do, začíná rozbíjet taková ta věc na pozadí, kdy jednotliví příslušníci a generálové těch lidských, lidských vojenských sil, tak právě tam rozjíždí nějaké svoje vlastní pletichy, politikaření do toho trochu toho, toho, toho bojování. I v tom boji pro to takový docela zkratkovitý, že třeba když tam čí v té svojí silver jednotce něco řekne, vypadá to, že se jako budou domluvat na tom, jak nějaká akce proběhne, tak pak jenom lusknutím prstu už je jako hotový výsledek a už jsou na tom místě a už se to jako stalo, že tam vlastně jako není ten prostředek, že tam takovýhle jako věc. Stávaj, ale jinak, že Master Chief v podání Pavla Schreibera je prej super. Uh, možná prej povídá víc, než by povídal ve hře, ve hře takový hodně jako úsečný a, a, spíš nemluví, uh, že tady teda samozřejmě povídá víc, ale že ho Schreiber hraje dobře a že to vlastně jako zachraňuje. Teda nejenom ten svět, ale zachraňuje prej údajně i ten, i ten seriál. Uh, skvěle jsou prej zpracovaní ty komenanti, uh, že to CGI je jako fakt fantastický, mm -hmm. zejména prej při uh, pohledu do tváří nějakých starších těch komenantů, že to vypadá fakt jako, že mají vrázky a že jako taková jako textura uh, Textura ty jejich kůže. Takže to je jako super. Obecně vizuálně jako hodně bohatý. Říká, že to rozhodně nebyl laciný seriál, že to je jako na tom vidět, ale vlastně nikde se nezmiňuje. Jako ten vliv třeba toho Spielberga, jo? jak jsme se o tom tady bavili, mm -hmm. že by jako se mluvilo o tom, že je to jako druhý hvězdný války nebo něco takového. To se zatím, to se zatím nezmiňuje Arstechnika a její redaktoři zůstávají trochu trochu u země a uvidíme. Já jsem na to docela zvědavý, jak to jako dopadne celkově, co na to budou lidi říkat. Připomínám, že už byla vlastně potvrzená ta druhá série, byť ještě ta první vlastně vůbec neproběhla oficiálně. A jsem fakt zvědavý, jestli to bude dobrý nebo ne a jestli to třeba může zaujmout i nějaký fanoušky mimo her. Další novinka patří dvojici Tequila plus Tencent, což není žádný nový bizarní recept na koktejl, který se podává v baru Vortex, ale no však to se dovíte. Španělský studio Tequila Works, který má na kontě poměrně povedené hry, jako například Rime nebo Deadlight, tak se pochlubilo na svém oficiálním webu dneska ráno novinkou, že má novýho většinového vlastníka. Jím je právě čínský gigant Tencent. Jeho finance mají pomoci tomuto tomu španělskému týmu vyrůst a pokračovat ve vývoji nových originálních značek. Díky investici se chce studio dostat se svými hrama na novou úroveň. Tak to alespoň tým popisuje. Spoluzakladatel a šéf Tequila Works, Raul Rubio připomíná uplynulý úspěchy, mapuje ty poslední a pohlíží na ně s optimismem, dá se říct, ale jedním dechem dodává, že tady existuje určitý zásadní omezení v tom, jak moc může podobný tým vyrůst bez další pomoci a tím jinými slovy vysvětluje, proč se rozhodli přijmout nabídku Tencentu. Díky novému partnerovi mají být silnější, mají mít přístup ke všem potřebným zdrojům, díky čemuž můžou, říká Raul Rubio, tvořit tituly té nejvyšší kvality. Autoři se ale na druhé straně rozhodně nechtějí zpronevěřit svým dosavadnímu rukopisu a svým fanouškům. I hry mají být, říká studio dál takový, jak je fanoušci mají rádi. Jinou chtějí využít příležitost oslovit prostřednictvím kanálu Tencentu, taky širší publikum. Pete Smith z Tencent Games Global oceňuje na druhé straně kreativitu studia a jeho pozornost k detailům. Hry o Tekily mají podle něj proto potenciál potěšit hráče po celém světě. Tady je zjevně nejen vývář, ale i budoucí vydavatel nebo novopečený majitel z Petřů je možná potenciál skutečně oslovovat to globální publikum, což se možná studio Tokila Works doteď tolik nedařilo. No a těchto, na těchto těch základech chtějí obě firmy společně a v budoucnu, pochopitelně, přinést další ambiciozní hry. Raul Rubio pak říká, že se zřídka povede vývojářům obecně najít partnera, jako je Tencent, dokáže Tencent podle jeho slov ocenit hodnotu kreativního talentu a originality a přitom respektuje, říká Raul Rubio, nezávislost a tvůrčí svobodu týmu. Fanoušci se tak podle ní můžou těšit na další originální hry, ale ty pořád zůstanou v duchu Tequila Works. No a závěrem jenom takový krátký medailonek. Tým, který sídlí v Madridu, byl založený v roce 2009. Momentálně pracuje na hře Song of Nunu, a League of Legends Story. Je to jeden z takových těch spin-off projektů, pochopitelně jsme tady o něm už v minulosti mluvili. A kromě těch zmíněných her, jako je právě třeba Rime, vydal taky dva VR tituly, oba vlastně poměrně úspěšný. Byly to jednak Detektivka Invisible Hours a potom hra, která je koncipovaná jako pokračování filmu na o den více s Marym Marim, ta se jmenuje Groundhog Day Like Father, Like Son Poslední hra to byl Guild z roku 2019 ta vyšla exkluzivně pouze na Steady mm -hmm. a i přes nejrůznější náznaky a spekulace se bohužel zatím nepodívala na další platformy, což bylo znát, že fanouškům uh, studia Techylaorks je vlastně docela líto, protože působila poměrně originálně, mm -hmm. i když nezbíral nakonec ty nejvyšší známky. No a Tencent tak tomu se věnujeme opakovaně. No, ano, vlastní herní firmy, jako například, například Funkom, Riot Games, Supercell. Turtle Studios, nebo Jäger, a kromě jiného ten cent investoval. Třeba taky do českého studia Bohemia Interactive. Teďka pojďme k Microsoftu. Možná si vzpomenete, ještě předtím, než dorazila nová generace konzolí Xbox Series a PlayStation 5, tak se právě hodně řešilo mezi sebou, jaká konzole bude rychlejší, výkonnější graficky a tak dále. A když se mluvilo o té rychlosti, tak se samozřejmě mluvilo i o tom řešení na obou stranách, jakým způsobem se přesouvají data, grafický data z úložiště na grafickou kartu. A v případě Xboxu, toho nového Xboxu Series, v tom hraje velkou roli API Direct Storage. Jednoduše řečeno, No, pokud nechceme zabíhat do nějakých technických velkých detailů, tak data se SSDčka nejdou přes CPU do grafické karty, ale jdou rovnou do grafické karty nebo do grafického čipu, čímž se samozřejmě zrychluje ten celkový přenos. A my, co by hráči, to můžeme pocítit na rychlejších načítacích časech, na lepším renderování prostě toho toho, toho světa, ale vlastně i větších světech, větších hrách a podobně. No a když se tohle se to rozebíralo a ty specifikace byly známé, tak zaznívalo Microsoftu, že si týhle tý výhody budou moci v budoucnu užít i hráči na PC, že je to API, který by měl ve Windows fungovat. A ta chvíle přichází právě teď. Naposledy se o tom mluvilo, když se na trh nebo do, do, provozu dostávalo Windows 11. Teďka už je tedy oficiálně to API tady. Lidi z Microsoftu tomu věnovali několik článků, v rámci kterých vlastně popisují, jak to funguje, mířejí na vývojáře, ale samozřejmě i na ty spotřebitele, na ty hráče, co oni musí udělat, aby to, aby to mohlo fungovat, zase na jejich straně. A vlastně se to zdá jako docela zajímavý řešení, který by mohlo přinést viditelné zrychlení i na PC. Funguje to úplně stejně, jak už jsem tady naznačil. Prostě data z SSD, ale pozor, klidně i z klasického plotnového disku, z HDD. Prostě jednoduše nepůjdou přes procesor, ale rovnou do grafické karty. To je to, co to API dělá. I s tím HDD by si měl poznat nějaký navýšení. Zatím není vyjádřeno nějakýma testama nebo benchmarkama na konkrétních titulech, ale i tak by to mělo být rychlejší. Samozřejmě, ideální stav je mít NVMe, dvojku SSD a posílat to prostě do té grafické karty. Taky není povinnost mít Windows 11. To jsem mohlo zdát právě při startu těch Windows 11. Takže běží to i na Windows 10, ale zase ideální stav nebo scénář, nějaký nastavení je mít Windows 11. Lidi z Microsoftu říkají, že tato verze Direct Storage poskytne vývářům všechno, co potřebují k tomu, aby mohli přejít na nový model input-output pro svoje hry a pracujeme na ještě více způsobech, jak odlehčit práci procesoru. Na tomto místě zmiňují například to, že se budou zabývat dekompresí dat pro tu grafickou kartu, aby to ještě rychleji mohlo být odbavovaný. otázkou samozřejmě, jak složitý to pro ty výváře ta implementace možná vůbec, protože já jsem si nevšiml, že by v případě Xboxu Series někde si na to někdo stěžoval, jako na tu nutnost nebo nutnost, spíš možnost používat to API, ale na druhou stranu zase ty výsledky nejsou pořád stejný, konstantní napříč právě tím vějířem těch vývojářů. Někdo je schopný to prostě použít efektivněji, někdo méně efektivněji, takže nejde prostě říct, že se hry na Xboxu Series všechny pouštějí za jednu sekundu, ale prostě jsou tam nějaký rozdíly a ty budou pravděpodobně na tom PC a pravděpodobně ještě větší, protože PC je v tom uh, smyslu nějaký konfigurace to toho hardwareu mnohem pestřejší než uzavřený Xbox Series. Ale je to tady a mohlo by to těm hrám na PC pomoct. Společnost Square Enix se připojila k dalším herním firmám a vyjádřila svoji solidaritu s Ukrajinou. I když podobně jako třeba u Bandai Namco, i tenhle ten japonský vydavatel trošičku váhal, tak teďka oznámil, že věnuje půl milionu dolarů úřadu vysokého komisaře OSN pro uprchlíky. Jak z toho už vyplývá, že ta finanční podpora je určená primárně na humanitární pomoc Ukrajincům, kteří hledají v tuhle chvíli útočiště v okolních zemích. Firmy, pak který patří společnosti Square Enix, zahájili uvnitř sbírku taky mezi zaměstnanci a ty samotné společnosti mají pak dorovnat jejich podporu ve prospěch dalších organizací, jako je Červený kříž, UNICEF nebo například Lékaři bez hranic. Square Enix dodávají, že upřímně doufají v znovu nastolení míru a také, že ti, kteří jsou zasaženi hmm. tou válkou, se budou moci co nejdřív vrátit ke svým pokojným životům. Podobně jako banda Namco se ale na druhé straně Square Enix nerozhodli pozastavit prodej svých produktů v Rusku nebo Bělorusku. Relativně zdrženlivý obdobným způsobem. Bylo ve svých akcích v předchozích dnech taky Nintendo. Mluvili jsme tady o tom, že to sice dočasně omezilo svých prodej, svých produktů digitální, i těch fyzických, ale především s ohledem na problémy s prováděním platebních transakcí a taky potíže s logistikou a zásobováním. Nicméně i Nintendo vyjádřilo obavy o lidi zasažený válkou a kvůli invazi například odložilo na neurčito vydání tahový váleční strategie Advance Wars 1 plus 2 Reboot Camp od Studia Wave. Forward. Původně tato ta hra měla být 8. dubna, k tomu nedojde a nový termín zatím stanovený nemá. Jinak snažit se vyjmenovat na tomto místě všechny herní společnosti, které se tak či onak už nějak připojili k té podpoře Ukrajiny, nebo dokonce přímo k tomu bojkotu Ruska nebo Běloruska, to už není možné. Pokud vás to téma zajímá, pravděpodobně ho sledujete nejen prostřednictvím novinkového souhrnu, ale i jiných zdrojů a třeba i na našem webu. A obvykle v rámci těch našich novinek tam dáváme odkaz do archivu, kde je možný dohledat zpětně všechny ty články, všechny všechny ty materiály, když jsme se tomu tématu věnovali. Případně ve vyhledávání. Určitě, že když je Ukrajina, tak vám to najde většinu těch článků, který jsme tomu věnovali. Přesně tak. Ty jsi zmínil Square Enix. Já vlastně zůstanu ještě na vlně toho vydavatele, ale zamíříme to konkrétně na hru Babylon's Fall od vývářů z Platinum Games ta hra je hodně špatná, nemá asi smysl tady zase se pouštět do nějakého hodnocení, naše recenze je v přípravě nebo nějaký zhodnocení té hry, nějaký dojmy, takže to všechno přijde ještě ke slovu. Začala ale Začala tak, že ji Petr nemohl celý Petr den Petr spustit, celý den nemohl hrát přesně tak, dokonce jsme jich nějak jako ptal se snad nějaký Jo, musel kontaktovat podporu. A je... oni mu řekli, že to snad bude fungovat. Že to snad bude fungovat, pak se do toho pustila Tak. tak zdrželo ho to o další den. Uh, ta hra je jedna z nejhorších pro PlayStation 5, pokud to takhle budeme brát, samozřejmě, ale vyšla i na PlayStation 4. Uh, máme ta skore 42 na PS5 a uživatelský skore 2, což je prostě výhružný. A s tím se musí něco dělat. Je docela fajn. Na druhou stranu, že vyváří Platinum Games jako nestáhli odsaz a nezmizeli pryč, ale chtějí s něco dělat. A ve spolupráci právě se Square Enix spouštějí dotazník, Dotazník, ve kterém mají hráči sdělit svoje dojmy z té hry, navrhnout nějaké řešení nebo naznačit, co by vyváři měli udělat jinak, aby se jim ta hra líbila. Vyjádření, které k tomu Square Enix dali na svých stránkách, je následující. Díky, že jste zahráli Babylon's Fall, spouštíme tento dotazník proto, abychom mohli každému přinést ještě lepší zážitek a oceníme zejména vaše poznámky ke grafické stránce hry. Takže ta grafika, která taky byla velice kritizovaná, hmm. tak je ta jedna z prvních, která asi projde nějakou opravou nebo úpravou. Kdo ví, ale my vlastně nevíme, jak moc jako Platinum Games uh, jako budou reagovat na ty, na ty hráče. Co Zá, vlastně všechno opravit? Zároveň to bude to nejtěžší opravit. To neříkám tím, že Jasný. opravit herní design je jednoduchý nebo mechanizmy, ale kdyby to bylo jenom o pravidlech, tak si může začít hrát s těma číslama, a Ta náprava může přijít no, relativně tohle... rychle nebo průběžně, ale výváři si určitě byli vědomí toho, jaká je ta grafika. Já to teďka Zjednodušeně hráči říkají, zvláštní, no? říkají ta grafika se nám nedbije, hnusná tak to nebude v těch no. silách to jen tak opravit prostě za pár měsíců. Navíc mě to trochu přijde jako alibistický krok, když dám stranou tu skutečnost, že prostě ta hra vyšla v blbým stavu jo, a prostě čekalo se na ní ně nějakou dobu, neodpovídá tou kvalitou tomu, co by si očekával, jednoduše řečeno v dnešní době a má prostě svoje velké nedostatky, tak i když tohle dám stranou, tak ten samotný dotazník je prostě takový zvláštní krok, protože ti hráči už se vyjádřili a vyjádřili se na mnoha místech a mnohdy nejenom tím, Asi jako... Asi nemusíš dlouho, aby si našel jako přesně výtky. A tak, přesně. A nebyly to nutně jenom jako výkřiky. Jo? Jako hmm. Určitě se najdou i, prostě, když hled, jako budeš hledat konstruktivní komentáře, co je fakt špatně, co by bylo potřeba opravit. Takže oni už jako existují, ty jako poznámky těch hráčů. Tak je to takový jako zvláštní. Jo? Ne, že bych chtěl upírat snahu z Platinum Games, ani náhodou, ale prostě asi se to trochu nepovedlo. No. V Japonsku ještě chviličku zůstaneme, podíváme se na hru ExoPrimal, to je titul, který jsme si představovali minulý týden, protože si prožil svoji premiéru na akci State of Play od Sony, na té akci, která byla zaměřená převážně na tu japonskou produkci. A teďka se ještě jednou přece jenom budeme věnovat tomu možnému drobnému spojení s jinou sérií od Capcomu a sice s Dino Crisis. I když, jak jsme si vysvětlili, v té hře Exo jsou dinosauři, rusovlasá dívka, pojednává o nějaký krizi, tak vývojáři prostě zdůraznili, že nejde o žádnou inkarnaci Dino Crisis, o žádný spinov. To všechno jsme si tady probírali, ale jak se ukázalo, skutečně je tam ještě jedna spojnice, nějaká hlubší přízeň, o který jsme původně netušili, a která vlastně dala fanouškům naději, že by se o tom měli zajímat, pokud Dino Crisis mají mm -hmm. rádi. A tohle je třeba příliš nezaujalo. Ukázalo se totiž, že na té novince se podílí dlouholetý producent série Dino Crisis Hiroyuki Kobayashi. On to prozradil sám na sebe přímo na svém Twitteru a docela taky zajímavý. Je, že když už to prozradil, že nepráskl, co vlastně přesně dělá. Nevíme, jaká je jeho role, protože víme, že vývoj tohoto projektu vede někdo jiný a dokonce i jeho producentem je někdo jiný, takže není jasný, jestli je to nějaká jako symbolická účast, ale to je zase divný, proč by to pak zmiňoval, nebo je to prostě nějaký jako kreativní dozor. <laughs> Fakt nejmí, ne, nemá smysl asi na tomto místě spekulovat. V každém případě jak se zdá z ohlasu na internetu, pro fanoušky Dino Crisis tohleto samotné odhalení je poměrně velkou zprávou, i když pod tou původní značkou Dino Crisis je primárně podepsaný autor Resident Evil Shinji Mikami, tak Kobayashi figuroval už u jedničky jako jeden z designérů, u dvojky a trojky, pak co by producent byl s tou v kontaktu s tou značkou po celou tu dobu. Obecně je to velice důležitý vývář Kapkomu, který pracuje u této společnosti už od poloviny 90. let, podílel se už na prvním dílu té hororové série Resident Evil, stejně jako na pokračování na dvoj v obou případech ještě v roli programátora a tý značce Resident Evil se pak pravidelně vracel taky jako producent. To všechno tady změníu z toho důvodu, aby bylo jasný, že to prostě není nějaký 35. vývojář v řadě, jo? nebo nějaký jenom řadový člověk, který má na starost nějaký drobný pomocný práce, ale skutečně jedna z těch osobností Capcomu. No a vedle her pak navíc dohlíží například i na anime a adaptace titulů od Capcomu. V roli producenta nebo výkonného producenta se podepsal pod filmy jako Resident Evil Degeneration, Demonation, Vendetta, to byly takové ty CGI. Nebo tím nedávným seriálem Infinity Darkness a podílel se taky na sérii Dragon's Dogma od Netflixu. No a potom je tu ještě jedna taková věc, protože každý fanoušek kapkomu se v tom snaží najít to svý a něco utrhnout, tak v těch frenetických soubojích pro změnu někteří z fanoušků zase uh, spatřují určitou přízeň s jinou akcí od kapkomu a sice Dead Risingem, že jo, tak tam to bylo o takových hromadných soubojích uh, s nemrtvýma, se zombíkama, jednoduše řečeno, tady jsou to dinosauře, a nejrůznější pravěcí ještěři, ale uvidíme třeba nakonec, v kapkom fakt bude chtít tak trošku udělat radost víc těm skupinám fanoušků, kteří volají po nějakým návratu slavných značek, kterých se nedočkali sice, ale možná něco z toho najdou tady. Teďka pojďme do Světlu, protože právě v Světlu založila společnost Electronic Arts už loni své nový studio, novou pobočku, která zatím nebyla pojmenovaná a vlastně jsme ani moc nevěděli, na čem se tam pracuje. Teď se to začíná na základě inzerátů trochu vybarvovat. Společnost Electronic Arts hledá do světlu například game designera pro uh, encounters, jakože tedy m, nějaký střety, uh, střety nějakých uh, válečníků, bojovníků. Uh, ta hra, na který uh, mají v světlu pracovat, je hra, která by měla mít otevřený svět, open world. Uh, podle toho inzerátu, tak uh, každý, kdo by tam chtěl pracovat na této pozici, tak musí mít minimálně 8 lety zkušeností s vývojem 3 a titulů, čímž tedy můžeme uh, pochopit, že i tato hra má poměrně vysoké ambice. A zároveň by měl uh, být s vývojem který uplatnili nějakým způsobem formát sandboxu. Že by tedy měla být nějakým způsobem takhle otevřená. Měl by tenhle ten uchazeč o tohle to místo být schopný logickým způsobem zalidnit ten svět, nebo minimálně chápat, jak je ten svět zalidněný, a taky by měl být obeznámený se všema technikama potřebnými pro vývoj next-gen titulů já vím, nedá se z toho odtušit příliš. Open worldová akce, už dřív padlo, že by to měla být nějaká akční adventura s prvkama sandboxu, takže vlastně to do sebe víceméně všechno zapadá, ale spíš to tady pro proto, protože se konečně začíná něco dít. Když se vrátím na začátek do toho května, abychom se zrekapitovali, co v tom světlu vlastně se děje, nebo kdo u toho je, tak když to studio bylo představené nebo oznámené, že tedy tam vznikne, tak jeho ředitelem se stal Kevin Stevens, což je člověk, který předtím pracoval ve studiu Monolith Productions a co by šéf toho Studia, tak dohlížel třeba na vývoj populárních her Middle Earth, Shadow of Mordor, respektive Shadow of War. A tady v světlu pod hlavičkou EA se pak paradoxně docela jako zajímavě sešel se svojí bývalou kolegyní z Monolitu, Samantou Ryan, která v 90. letech vedla celý Monolit a vlastně spolupracoval se Stevensem, protože on tam byl poměrně dlouho, takže se tam takhle jako zčuchli dohromady. A pak ještě nesmím zapomenout na Marka Leta, Markuse Lechta, který pracoval v Bungie, pomohl taky na svět sérii Halo, takže taky určitě zkušený člověk. Loni v září si pak magazín Video Games Chronicle všiml, že si Electronic Arts zaregistrovali ochranou známku na označení Neon Black Studios, který nikdy zatím nepoužili a tudíž se má za to, že by se i tohle studio právě mohlo takhle jmenovat. Ale to stále nevíme oficiálně a vlastně oficiálně není oznámená ani ta hra. Já nás ještě jednou vrátím ze států do Japonska, protože slavný japonský designér, autor Metal Gearu Hideo Kojima byl oceněný nejvyšším japonským kulturním vyznamenáním. Jedná se o cenu japonského ministra školství za výtvarný umění a má se jednat o jedno z nejprestižnějších ocenění tohoto druhu, který dostávají jednotlivci za mimořádné úspěchy v různých oblastech umění. Kojima to ocenění převzal včera, zvolil pro tuto tu příležitost takový formální oblečení, pochopitelně, ale já to tady zdůraznuju z toho důvodu, že přestože byl oblečen do obleku, tak ten oblek doplnil kravatou s protiválečným motivem a nechyběl mu ani odznáček s logem studia Kojima Productions, respektive s tím maskotem Homoludens se jmenuje. Homoludens. Slavný vývář se touhletou podstou pochlubil na svém soukromém Twitteru, připomněl, že hry vytváří už 36 let a ocenil taky, že tohleto stále podle něj ještě mladý médium bylo i tímhle tím způsobem uznaný jako součást uměleckého vyjádření. Abyste si dokázali představit, o jakolik, nakolik prestižní ocení se jedná, tak myslím, že z postačí, když řeknu, že Hodio Kožima je to teprve druhým herním vývojářem, který se týhletý pocty dočkal. Tím prvním, jak si nejspíš domyslíte, byl autor Maria Shigeru Miyamoto, který to stejný ocení obdržel už v roce 2010. Hideo Kojima během své kariéry pochopitelně pozbíral celou řadu cen a dalších trofejí poc. Je mimo jiné držitelem několika ocenění za celoživotní přínos videohrám, což se může jevit takový úsměrný zem, k tomu, že je stále ještě mladý, ale to konec konců je i to herní odvětví, jak už tady padlo. A shodou okolností Kojima a Miyamoto jsou taky společně, i když tedy každý zvlášť, ale jako m, mají to společný, tuto tu věc, držitel Ocení Bafta Fellowship, která se předává za mimořádný přínos v umění. Kojima ho dostal v roce 2020 jako teprve druhý Japonec a druhý Asiat vůbec. Shigeru Miyamoto ho dostal v tom stejném roce, kdy dostal tu japonskou cenu, tedy v roce 2010. Hmm. Pojďme ke Stady. Ano, možná jste už zapomněli název této streamovací služby, který se nedaří, nebo možná se jí nepodařilo etablovat tak, jak si Google přál. To ostatně potrhla i ta skutečnost, že se Google vzdal těch svých vlastních vývojářských ambic, zrušili ty své vývojářské studia a tak dále. Jistě, že se taky Labork se nechali koupit. <laughs> ano, přesně, protože ty tam toto taky byli byly namočený. Každopádně Stady se teď bude pokoušet o nějaký návrat, řekněme. Proběhla konference Games Developer Summit, kde vystoupili lidi z Google, konkrétně tedy i z tohoto oddělení Stady. A vydávají se novým směrem. Kouzelným slůvkem tohoto toho nového směru je zdarma protože budou bezplatné demo verze, bezplatné zkušební verze, bezplatné nabídky pro vývojáře. Takže je to takový jako nějaký nový impuls, kterým se teďka Google vydává. Abyste to pochopili trochu blíže, tak Google umožní každému výváři nabídnout hráčům úplně automaticky tu bezplatnou zkušební verzi té svojí hry, které už na té na mají. V podstatě tam dojde asi k nějakému jenom jako časovému zámku, jo, nebo něco takového, který bude prostě aplikovaný na tu plnou verzi, která tam je a vývojáři nemusí dělat nic, jenom zaškrtnou nějaký checkbox a bude tam automaticky. Což je rozvědět. Co je ještě příjemnější, tak k tomu, abyste si to mohli vyzkoušet, tak nemusíte mít účet z té ideje. To je jako super. Stačí se k tomu prokliknout třeba z YouTube, nebo z reklamy na Google, nebo na sociálních sítích. Bez přihlášení přímo do té stadie, hmm. pak můžeš procházet i obchod, aby si viděl, co tam je za ty hry. Protože připomínám, na stadie není žádný jako předplatný, ve smyslu, máme celou nabídku, byť je tam Myslím. samozřejmě to prémiový předplatný, kde dostáváte hry zdarma, vždycky jednu, dvě za měsíc, ale není tam prostě ten, ten katalog jako k dispozici, takže hry si můžete přímo kupovat na stadie, tak máte aspoň možnost bez přihlášení uh, si to procházet. Snadněji pak výváři budou moct sportovat ty svoje hry, uh, na, uh, který běží na Unreal Engineu a na Unity do té stadie a zase připomínám, stejně běží na Linuxovém jádru, takže tam právě jako dochází k nějakému tomu emulování nebo k nějakému portování. To všechno pomocí nástrojů, které jsou k dispozici vývojářům, tedy bezplatně a zdarma. Ty nástroje v zásadě překládají prostě rozhraní API Directu X do toho Linuxu, tak aby to, tak aby to fungovalo. A pak ještě taková vrstva, která se nás tolik netýká, ale třeba partnerům, jako je ATT, to je mobilní operátor v Americe, tak i ti můžou právě využívat tyhle ty věci, které využívají ty vývojáři počítačových her a vlastně umožnit třeba demoverze titulů, které tam jsou za přispění téhle spolupráce k dispozici. Ještě předtím, než proběhl tenhle ten Game Developer Summit, tak se na základ nějakých informací mluvilo o tom, že Stadia, respektive Google, bude chtít představit svoje vlastní jako ultimativní emulování těch Windowsových titulů na, tom, na ten Linux, tak jak na tom běží Stadia. Takže něco jako je Proton, něco jako je Vine a zdálo se, že to je jako nějaká velká věc. A oni o tom pak mluvili a vlastně to vyšlo najevo, že to moc velká věc není, alespoň v tuhle chvíli. Že to ještě není hotové řešení, které by nabízeli vývojářům. Je to prostě nějaká vize, nějaký směr. Uh, takže ty starší zprávy, které už jako zletně mluvili o tom, že tady přijde nějaký emulátor, tak vlastně nebyly úplně pravdivý. A ačkoliv k tomu Google směřuje, tak tam ještě není. Dobrá, tak pojďme na jednu z posledních, mojí poslední zprávů, Ta je věnovaná rebootu uh, hry a série Perfect Dark který zdá se tedy skutečně jako se rodí pomalu a v bolestech a možná má větší problémy, než jsme si dosud mysleli. Magazín Video Games Chronicle přišel totiž svojí vlastní zprávou se svým vlastním článkem, v něm se opírá o vlastní zdroje ze zákulisí a ze studia a tvrdí v něm, že studio The Initiative, který stojí za tím rebootem primárně, takže prochází opakovaně doslova exodem, protože ho ve velkým počtu opouští zaměstnanci. V loňském roce Měla tohleto studio opustit přibližně polovina lidí z toho core týmu, to z... z toho skutečného jádra. Už asi 36 lidí to mělo být, kterých hmm. se dopočítali autoři VGC, a mezi nima i ti starší, ti lidi z toho managementu, nebo lidi, kteří jsou skutečně zodpovědní za to kreativní vedení té hry, takže namátkou. Game director Dan Neuburger, pak to byl design director Drew Murray, lead level designer Chris O'Neill, principal world builder Jalen Myers. Dva senior systém designéři. Ten Exodus Prey pořád nekončí, pořád se ozývají další, daří vypátrat další, případně ze svých zákulisních zdrojů VGC dokáže další potvrdit. Jsou mezi nimi scénáristi technical director, tech art director, lead gameplay engineer, lead animator. Jsou to lidi samozřejmě i z toho testovacího oddělení já tady vlastně jmenuji ty funkce z toho aby, důvodu, aby bylo patrné, že jsou to skutečně jako lidi v těch vedoucích pozicích. V tuhle chvíli má studio The Initiative přibližně jenom 50 lidí, tak se to aspoň VGC dopočítalo, což se zdá být jako v ostrým protikladu k těm ambicím. Neříkám, že 50 lidí nemůže udělat skvělou hru, ale připomínám, že studio The Initiative, respektive Microsoft, co by jeho majitel, podobně jako Ubisoft, patří mezi ty první dva subjekty, které o sobě tvrdili, my budeme dělat 4 čtyřáčkové hry, bez ohledu na to, co ty Ačka znamenají. Teď se nechci vědomat ty toho slova, odkud to pochází, ale oni jako jsem na to, že to budou jako ještě větší blockbustery, tak právě Microsoft od Initiative a pak Ubisoft o některých svých říkal, to budou už ačkový, ačkový tituly a to se teďka nezdá být v 50 členem týmu příliš pravděpodobný, i když se možná VGC nepočítali úplně všech těch lidí, ale jako vzhledem k jejich reputaci hmm. není příliš důvod o tom pochybovat. No a z toho důvodu velmi pravděpodobně už loni Studio Initiative v Microsoftu navázalo spolupráci se svými bývalými kolegama z Crystal Dynamics, o tom jsme tady mluvili loni v září, jenže tehdy to bylo prezentované jako, že všechno je úplně v nejlepším pořádku, všechno je boží, všechno perfektně jde. A ještě jsme pozvali Crystal Dynamics, aby nám tak trošku pomohli, trošku přiložili kroku dílu. Jenže teďka to VG si vypadá tak, že ve skutečnosti Crystal Dynamics mají mnohem důležitější roli, než se zdálo. A možná, když říkáme mnohem důležitější roli, tak možná nakonec na ně spadne i to jako skutečně jako skutečný vedení nebo jako ta skutečná větší část té práce. Podle některých výpovědí tam ten, ten postup je extrémně pomalej, a prostě všechno se vleče. Zkrátka a dobře, hmm. vedení se vyjádřilo k tomu článku, respektive před jeho publikováním. V zásadě v krátkosti snaží se jako, to obrátit trošičku tu situaci, tvrdí, že si jsou jistí tím, co dělají. Ano, trvá to, ale odvolávají se například na problémy s pandemí koronaviru a covidem, kterým samozřejmě procházely všechny firmy, nejen ty herní. Ale jako bez ohledu na to, nakolik ta zpráva je přesná, určitě není úplně všechno ve studiu Initiative v pořádku a neprobíhá to asi podle těch původních plánů. Poslední novinka tohohle celého souhrnu se týká Steam DB, databáze Steamu a té možnosti ji vlastně na základě čtení toho API do ní nahlížet a dostat se i k informacím, které nejsou veřejný. Ty informace teďka se týkají dat vydání mnoha her, protože to API se mělo změnit API tedy pro vývojáře tak, jak používají Steam a teďka mají být nucení vývojáři interně dovnitř do toho systému, zadat datum vydání té hry nějaký předběžný, pokud to prostě ještě není opravdu konkrétně známo, ale prostě nějaký, nějaký termín, nějaký, nějaký datum tam musí být. Pokud nechtějí, samozřejmě se neobjeví veřejně, objeví se třeba coming soon nebo to be announced, ale prostě interně pro nějakou katalogizaci tam prostě musí být. No a Pavel, Pavel Dundík, tedy autor s tým DB, si toho všiml a hned to začal prohlížet, ty jednotlivé tituly a přichází s nějakýma datama. Ještě než se do toho pustíme, chci říct, že to můžou být placeholdery. To být prostě data, které tam jsou nahozeny jen tak, ale za druhou stranu prostě to můžou být povinnosti. prostě povinnost, nějaký, pojďme tam nějaký datum, mm -hmm. ale taky to můžou být data, které třeba aspoň jako částí roku můžou odpovídat tomu, kdy výváři počítají s tím, že ano, ta hra. Nebo nějakou aktuální tužbu. Přesně, tak. Jenom abyste to jako měli, ještě, ještě, ještě další takový jako kontrast, tak třeba hra Atomic Hard má podle posledních informací, které jsou veřejné, vít v posledních čtyřech měsících letošního roku. Září, říjen, listopad, prosinec. Ale, teďka to nový datum, který se objevilo ve Steam DB je 22. června. Takže to neodpovídá. A nemusí to teda nutně odpovídat. Tak jenom, abyste to viděli. A já jsem vybral tři tituly, které mě zaujaly a mluvilo se o nich. První hra je Stray, to je takový to s tou kočičkou. kočičkou. Uh, tam má výjít 19. dubna podle z těch dát. Uh, druhou hrou, kterou jsem vybral, tak Test Drive Unlimited Solar Crown, uh, taky očekávaný pokračování Test Drive Unlimited, 22. září se tady říká. Mluvilo se o podzimu. Tak, no a pak taky Uncharted Legacy of Thieves Collection, PC verze uh, vlastně posledních dvou dílů téhle té série čtyřky a toho spin-offu, 15.7. Tak uvidíme. Tak uvidíme. A to je všechno. <laughs> Jsme na konci novinkového souhrnu. Díky za pozornost, snad se vám to líbilo. Pokud jste tady něco nenašli, nebo nás stále nemáte dost, mrkněte do archivu, na web, na náš kanál. Určitě tam je něco, co vám uteklo. Pokud nás nemáte dost, tak nejste normální. <laughs> Mějte se moc Ahoj.